Takže dobrý večer. To moje hodnocení bude velice, velice krátké, ale musím v první řadě vyzdvihnout tady domácí mužstvo, který hrál velice kvalitně. Prostředí bouřlivý, diváci, atmosféra vynikající. Ten šmrnc tomu nebo ten glanc tomu utkání dodá i to osvětlení. Prostě mi se ten fotbal po všech stránkách líbil. Samozřejmě se mi to hodnotí líp. Z té pozice jsme vyhráli, ale myslím si, že jsme vyhráli, řeknu šťastně, protože domácí opravdu nás druhý poločas zavřeli, měli tam šance a za to vítězství musíme především poděkovat mým mužstvu brankáři Krištákovi, který předvedl několik neskutečných zákroků a to vítězství je prostě jeho velkou zásluhou, i když celý tým bojoval a byl odměněný. Tak asi takhle. Tak já si myslím, že ten zápas, ten soupeř tady hrál velice dobře takticky, viděli jste, že od první minuty zdržoval. Z jednoho rychlého breaku dali gól a dneska jsme neměli tu sílu, aby jsme ještě tam něco vymysleli, aby jsme se tam dostali, protože ta celá obrana plus teda Gumana si hráli velice dobře. Nenašli jsme tam skloníku k tomu, aby jsme si nějakou tu 100% šanci vytvořili. Dneska nám ani standardky nějak nešly. Musím říct, že zase k tomu zápasu, že určitě kdyby asi hrál Lumír, přece jenom ty standardky by tam byly trošičku jiný. A myslím si, že tady se zimovostí zaslouženě vyhrálo, protože jsme nedali gól.